O poznání lehčí tašky nosí už pár týdnů do školy 29 žáků tercie na gymnázium v Lovosicích. Vyměnili totiž papírové učebnice za elektronické tablety. Škola je tak jednou z 19 škol, které se v Česku zapojily do pilotního projektu. Určitě se nám s tím pracuje líp, je tam víc obrázků než v normálních učebnicích a máme mnohem lepší tašku. V učebnicích jsou i různé obrázky a videa navíc, které jsme si předtím pustit nemohli, a taky jsou tabulí, se pracuje líp. Mně se ta práce hrozně líbí, je to ulehčený všechno, stačí jeden klik a můžeme si přiblížit, co chceme. A i ty obrázky jsou tam a pro učitele je to určitě i lepší. S nápadem nejsou spokojení jen studenti, ale i vedení školy. To věří, že se novinka během letošního školního roku osvědčí. A elektronickou výuku budou moct rozšířit i v dalších ročnících, zejména právě ve čtyřletém studiu. V Ústeckém kraji to podobně jako v Lovosicích zkoušejí i žáci gymnázia Kadaň a základní školy Zahradní v Chomutově. V Litoměřicích používají tablety na střední škole Ekonom.